Ahoj, vítejte u dalšího videa Cigareta Fans. To dnešní video je v podstatě o dalším doplňku pro e-kuřáky. Je to v podstatě novinka od Joitechu, takzvaná elektronická cigaret nebo takzvaná baterie pro elektronickou cigaretu EGO nebo baterie typu EGO s podnázvem Twist. A ten Twist je v podstatě proto, protože má tady točící se spodek. Díky němuž měníme výstupní napětí na té baterie od 3,2 V po 4,8 V. Takže jo, takže si ji ukážeme zblízka a řekneme si, jak nám funguje nebo nefunguje. Tak jo, takže tady je Twist. V našem případě teda jde o tisícovkovou baterii, ale je i ve verzi 650 mAh. A budeme se teda podívat na ten zázrak. Takže tady je to, o čem je řeč a proč je tam twist. Vidíte, že tam jsou risky, jsou tam údaje od 4,8 do 3,2. Je to vždycky po 2 voltech a v podstatě takže vlastně se točí takhle s tím spodkem a tím se vlastně mění ty hodnoty. Tak jo, jinak je klasicky vybavená pětiklikem. Baterka. A jinak funguje zcela standardně, teda jako klasická baterie, akorát s tím, že si teda můžeme měnit onu voltáž na tom. Takže jo, takže tady jsme u Twistu a půjdeme se na něj mrknout. Nastavím ho na 3,2 V, vezmu si klasický Joy 510 ATI. Dám ho tam. Od nového roku jsou Joy 510 v podstatě všechny vstavěný na základ 3,3 V, takže mu dám těch 3,2 to nejmín, co to umí. A jsem zvědavý teda, jak to bude bafat. Trošičku ho zakápnu. Ale protože jsou teda dělaný od 3,3 V, tak předpokládám, že to teda moc krásy neudělá. Takže jdeme na to tedy. Ale jo, jak jsem říkal, jsou stavěný na 3,3, takže i na těch 3,2 ještě něco z toho vydoluje. To i kouří. A dáme teda teďka druhý extrém, to znamená 4,8 V, což teda už se na to moc netěším, protože to bude dost silně přepalovat určitě ten likvid. Takže jdeme na to. 4,8 V. Fuj. Toto ale není dobré. Takže 4,8 V na normální atomizer teda ne. A slezeme teda na nějaký standardní 4 V. No, vůbec to nebylo dobrý teda. A jdeme na 4 V. Tak jo, už jsme zase na nějaký standardní normální chuti. I kouřivosti. Já, protože tu mám i vysokovoltážní bass throat, 5V, high voltage voltáž, a na něj mám i high voltage a ty 510,
Tak tam teda nasadíme ten high voltage a ty a pustíme ho na 4,8 V. Uvidíme, jak se to na tom bude chovat. Jo, tak 4,8 V je pro změnu na něj pomalu, pomalu málo. Ještě ho trošku nakápnu. Tak jo, 4,8 V a high voltage 5 V a ty teda je schopný s tím jakž takž teda pracovat. Kouří to, chutná to. A ještě si teda zkusíme klasickou 306 LR-kovou. A zkusíme si ji pustit nejdřív na tom úplný minimum, teda 3,2 V. Díky tomu, že je LR, teda, tak by i z těch 3,2 mohla něco vykřesat. Vykřesává nádherně na 3,2. No a takhle se podíváme na 4,8 nejdu, to mi teda odpusťte, ale půjdu na 4, na 4,8 nejdu. A to už si dokážu představit, jaký to bude humáč. Takže zakápneme dvouma kapkama a jdeme na 4 V. No, a bafe to teda. Bafe to dobře. Až jsem teda teďka z tady toho videa docela zkouřený. Tak, a ještě jednu věc poslední na to dáme. Nastavíme tam 3,8 V. 3,8 V, což je v podstatě jakoby předepsaná hodnota pro echáče, je v podstatě jakoby nejvhodnější a jdeme na echáč. Tak, 3,8 V. Teda tak úplně nic moc. Dáme tomu přeci jenom aspoň ty 4. Volty se mu přeci jenom líbí víc. Chutě lepší. Vím. Je hnedka taky znát. A zkusíme i opačný extrém. Zase nejdu nahoru na 4,8, ale jdeme dolů na 3,2. Co pak to bude dělat 3,2? Nebude to skoro kouřit. Tak, je to jasný. Takže opět vyhrávají 4 V. Tak, příjemná to záležitost. Takže to by bylo k twistáckému EGU od Joytechu povedená záležitost. Řekl bych, ten měnič je tam poměrně parádní.
ta možnost změnit si to napětí. K tomu ještě tisícovková baterka, pokud si zvolíte tisícovkovou, tak jako myslím si, že pro hračičky, který mají rádi právě mění to napětí, nebo v podstatě mají rádi to, když jim i takováhle baterie prostě dává standardní stejný výkon a není to tak jakože proměnlivý, že jo, klasická normální baterka vám prostě postupně dává, když je plně nabitá, tak vám dá až 4,2 V, potom po chvilce kouření to spadne na nějaký 3,8, 3,7 a tam se to drží a jakmile odkouříte 3/4 baterky, tak už vám to začne zase rapidně dolů padat a jde to až do nějaký 3,2 V a potom teprve začne signalizovat. Ale ta poslední, dejme tomu, zhruba hodinka kouření už v podstatě nějakých 3,5 V až a míň a to v podstatě už spoustě lidí nevyhovuje. Takže pokud máte tuhle tu baterku s tímhle s tím měničem, tak ta vám prostě bude se snažit dávat od těch nějakých 4 V nebo to, co to máte nastaveno ve chvíli, kdy je prázdná, nebo kdy už vám nebude schopná dát tolik, tak bude blikat, že je vlastně vybitá. Tak jo, to by bylo k twistu teda vše. A u dalšího videa zase. Ahoj.